My se nacházíme v kontejnerovém pracovišti, kde vlastně se soustředí vlastně veškeré poplachy. Zde vidíme obrazy ze všech senzorů, které se rozmístí zřejmě na nějaké základně vojenské. A tady je zapotřebí třech operátorů. Zde vidíme pracoviště jednoho z nich, kde má na starosti si rozmístit veškeré IP kamery. Těch IP kamer máme 16. A dále DUM kamery, těch máme 4. A dále může ovládat takzvaný systém RSS. Ten je složen z infrazávor, dále je složen ze závor na principu mikrovln. Ty kamery jsou součástí senzorové jednotky. Ta senzorová jednotka je složena dále z manipulátoru, takže takhle můžu otáčet. Zde máme systém VSKD spuštěný. Ten je složený z několika malých kamer a z DUM kamery. Slouží zejména k tomu, aby detekoval změnu v obraze. Jo, je tady, když je změna v obraze, tak to bliká zeleně. Tyto roboty jsou určený pro armádu, slouží v současné době v Afghánistánu. Ten velký, ten je s americkou armádou, ten malý používá britská armáda. Slouží to v podstatě v nebezpečných situacích, kde dojde k nálezu nějaký bomby nebo miny a je potřeba ji zneškodnit. Česká armáda nemá, česká armáda by to chtěla. Používají to hlavně Američani, naše armáda si je půjčuje od Američanů. Ten menší je víc pro průzkum, ale samozřejmě unese i rozstřelovač. Ten velký samozřejmě rozstřelovač unese také. Může tam mít dálkový hroznět, ten velký má nosnost až 30 kg, ten malý má nosnost do 10 kg.